Přátelé, v minulém dílu jsme si povídali o tom, jak Andrej Babiš ovládl Agrofert, který byl původně českou pobočkou slovenského importního a exportního koncernu Petrimex, skrze nastrčenou švýcarskou firmu OFI. Tím získal přímou kontrolu nad dodavatelsko-odběratelskými smlouvami s českou státní firmou Lovochemie, která od Petrimexu odebírala chemikálie pro výrobu hnojiv, zejména ledek a fosfáty. Tento obchodní vztah byl o to podivnější, že sám Babiš zasedal v představenstvu státní Lovochemie a zastupoval tak stranu dodavatele a odběratele. Babiš se ale s tímto business modelem nespokojil. Velmi dobře věděl, kolik peněz se v obchodu s hnojivy nachází, jelikož jsou nezbytná pro téměř všechny zemědělce. A pochopil, že pokud bude ovládat výrobu hnojiv, bude také rovnou ovládat samotné zemědělce a jejich biznis. Proto se rozhodl, že získá do svého vznikajícího impéria i lovosického chemického giganta, tedy Lovochemii, hlavního výrobce hnojiv v tehdejší České republice. Jak to celé probíhalo, si řekneme v tomto videu. Tentokrát to bude opravdu tak říkajíc vyšší dívčí a nejednomu z vás zůstane rozum stát, jak je možné, že tohle všechno Babišovi prošlo. Přátelé, vítejte u dalšího videa na kanále Top Témata. Ještě než začneme, pokud chceš podpořit rozvoj tohoto kanálu, v popisku videa najdeš odkaz na mýho Patrona. Budu vděčný za jakoukoliv podporu, která povede k dalšímu zkvalitňování obsahu tohoto kanálu. Moc vám děkuju a pojďme na nové video. Lovochemie měla zásadní slabinu. Byla totiž závislá na výrobě čpavku v Chemopetrolu, a tedy na dobrých vztazích s tehdy rodícím se státním petrochemickým obrem Unipetrolem. Pod nějž Chemopetrol spadal. Čpavek je totiž další základ pro jakoukoliv výrobu hnojiv. Auditoři Lovochemie rok co rok opakovali, že podnik je silně závislý na obchodování se společnostmi, které určují její odbytové i nákupní ceny. Smluvní obklíčení Lovochemie bylo fantastické a bylo zřejmé, že fungovalo zejména v Babišův prospěch. A proto netrvalo dlouho a přišel velmi důležitý krok, za který Babiš u politiků nějakou dobu loboval. Stát rozhodl o privatizaci Lovochemie. Babiš vycítil, že přišla jeho chvíle. V privatizaci chtěl postupovat osvědčenou cestou. Založil tak spolu se státním Unipetrolem, s kterým měl díky politickým vazbám dobré vztahy, společnost Agrobohemie, kde každá strana držela 50% akcií. Firma byla založena pouze pro účel této privatizace, kdy obě společnosti, jako klíčoví dodavatelé Lovochemie, chtěli tuto společnost ovládnout. Mimochodem, Agrobohemie je v příběhu Babišovy cesty na vrchol důležitá a ještě o ní bude řeč. Nicméně, Babišův tah nevyšel a většinu v Lovochemii koupila nymburská společnost Proferta SRO, která na konci roku 1995 nabídla přes 500 000 000 Kč ve veřejné soutěži na 51% podíl. Drobní akcionáři si v kuponové privatizaci rozebrali menší zbytek společnosti. To, že tento výsledek Babiš nečekal, dosvědčují i jeho slova z jeho životopisu. Byli jsme v šoku, že nás přeplatila nějaká Proferta, která dala 530 milionů. Dle tehdejších svědectví nesl Babiš výsledek privatizace velmi těžce a opravdu hodně zuřil a klel, kudy chodil. Babiš se nicméně nehodlal vzdát a začal splétat síť úhybů a intrik, které měly vývoj zvrátit. Pojďme se ale teď podívat, co vlastně byla ona Proferta. Majitelé Proferty, která vypálila Babišovi rybník, byly tři, ale tím hlavním, a tedy novým vládcem Lovochemie, se stal tehdy 32-letý Pavel Švarc. Na Nymbursku vybudoval agrochemickou skupinu hospodářské služby, obchodující s různými zemědělskými postřiky a pesticidy proti škůdcům. Byl to on, kdo jako první pochopil, že se v zemědělství nedá ve velkém podnikat bez skladů a odstartoval skupování akcií podniků zemědělského zásobování a nákupů, které byly známé jako tzv. ZZN. Švarcovým hlavním partnerem pro privatizaci Lovochemie byli Němci, společnost Karl Beisselen. Ve vítězné Profertě měli zhruba třetinový podíl přes společnost Bax SRO. Hlavním důvodem jejich účasti na privatizaci Lovochemie byl záměr, že chtěli z lovosické továrny vozit ledek do Německa. Proferta si na koupi 51% akcií Lovochemie vzala 500 000 000 úvěr od Agrobanky. Ten následně převzala proslulá investiční a poštovní banka, tedy IPB, a za úvěr ručili obchodní sladovny v Prostějově. Tato zvláštní konstelace měla dobrý důvod. Sladovny byly tehdy součástí Czechomalt Group financované IPB.
což byla vedle Schwarzových hospodářských služeb druhá skupina skupující již zmíněné podniky ZZN vlastnící sklady. Proferta tak za akcie Lovochemie zaplatila penězi z úvěru a na konci dubna 1996 noví majitelé převzali v tomto výrobci hnojiv o těže. A začala tak obchodní válka s Babišovým Agrofertem, hlavním dodavatelem Lovochemie. Babiš měl výhodnou pozici, protože věděl, že noví vlastníci Lovochemie nemohou jen tak zpřetrhat dodavatelské vztahy s Agrofertem, jelikož ten byl jediný monopolní dovozce letku a fosfátu do České republiky. A byl to Babiš, kdo měl v Maroku, tedy hlavním světovým producentem fosfátů, exkluzivní vztahy na nejvyšších místech. Babiš využíval každého pochybení při nedodržování smluvní exkluzivity a Lovochemii trestal velkými sankčními pokutami, které vycházely z jim dříve vnucených smluv, o kterých jsme hovořili v předchozím díle. Novým majitelům Lovochemie nepomohl ani dodavatel čpavků Chemopetrol, který jim zkrátil splatnost ze 120 dnů na polovinu a vznikl tak další tlak na hotovost firmy. Dle zákulisních informací i za tímto tlakem stáli lidé kolem Babiše. Hlavnímu majiteli Proferty Pavlu Schwarzovi začaly brzy docházet peníze. Dlužil velké peníze za koupi Lovochemie. Dále ho vyčerpávala drahá obchodní válka s Babišem. A taky hodně platil díky zmíněnému skupování zemědělských podniků. Tlak na Schwarze se zvyšoval ze všech stran a byl doslova v nepřátelském obklíčení. Schwarz nakonec Babišův tlak nevydržel a stále se tenčící prostředky ho donutili jednat a svůj podíl v Profertě nakonec Babišovi prodal. Koupí podílu od Schwarze a menších akcionářů Andrej Babiš Profertu ovládl a tím i 51% vytoužené Lovochemie. Agrofert samozřejmě nekoupil většinu v Profertě napřímo, ale prostřednictvím již zmíněné Agrobohemie, Babišovo společnosti poražené v privatizační soutěži. Proferta se změnila na akciovou společnost, v níž byl kromě privatizačních 51% Lovochemie i úvěr od IPB a další závazky. Menší podíl dál drželi původní privatizační partneři okolo německé skupiny Karl Beisselen. Schwarz se stáhl do ústraní a stal se bezvýznamným hráčem. V roce 1998 spadly jeho hospodářské služby do konkurzu. Nicméně, teď přichází vrchol Babišova plánu. Babišova Agrobohemie začala skupovat zbývající akcie Lovochemie z trhu a začátkem roku 1998 jich měla už přes 40%. Takže Babiš sice ovládal už 91% Lovochemie, jenomže 51% z toho bylo skrz Profertu a ta byla zatížená obrovským půlmiliardovým úvěrem. A to Babišovi nevonilo. Znamenalo by to, že tyto peníze by musel zaplatit, což i pro něj bylo v té době téměř likvidační. Nicméně Andrej Babiš byl předsedou představenstva všech tří klíčových firem Lovochemie, Proferty a Agrobohemie. A tak přišel na řadu osvědčený scénář. Babiš za Lovochemii oznamuje, že firma potřebuje navýšit jmění o 30%. Babiš za Profertu řekl, že na to nemá. A Babiš za Agrobohemii řekl, že se toho tedy ujme a kapitál navýší. To byl klíčový trik, kterým přešla majorita v chemičce z Proferty, zatížené úvěrem, přímo na Agrobohemii. Ta měla po této operaci podíl 53% a podíl Proferty klesl na 40%. Profertu pak Babišovo vedení bleskem posílá do likvidace a firma v zápětí bankrotuje. A hotovo. Většina v chemičce byla doma a úvěr zůstal na Profertě v konkurzu. Kruh se uzavřel tím, že zbylý balík akcí Lovochemie z konkurzu Proferty koupila společnost Citicorp Securities, dcera Citibank. Ta následně akcie prodala. Komu? Za necelých 42 milionů korun je odkoupila Babišova Agrobohemie. No není to dokonalé, tomu se říká malá domů. Zbavíte se půlmiliardového dluhu a ještě držíte 93% vytoužené Lovochemie. Babiš mohl slavit, protože tohle byl zlomový krok k jeho budoucím miliardám. IPB se tato operace vůbec nelíbila a banka aktivovala 15členný tým pro obzvláště závažné případy. Než však k něčemu tým dospěl, banka v půlce roku 2000 sama padla do nucené správy. Jako poškozený se ozval i menšinový akcionář Proferty, německá společnost Karl Beisselen, která byla vyšachována. Podala minimálně dvě trestní oznámení v roce 2000 směřující na Andreje Babiše kvůli možnému znehodnocení podílu v Profertě a úmyslnému úpadku společnosti. Případ se stěhoval mezi různými útvary policie,
až byl v únoru 2004 na městském státním zastupitelství v Praze odložen s tím, že žádný trestný čin se nestal. Trestní oznámení na Andreje Babiše tehdy zvažovala i ČSOB. Tato banka totiž převzala padlou IPB i s nesplaceným půlmiliardovým úvěrem po zkrachovalé Profertě. Přičemž tento úvěr byl provázán se skupinou Czechomalt Group, o který jsme mluvili na začátku. Šlo o již zmíněnou skupinu vlastnící sladovny, která ručila za úvěr pro Profertu. ČSOB nakonec podala trestní oznámení na představenstvo Czechomalt Group, které podle ní zbytečně strhlo společnost Proferta do konkurzu. I zde policie vše za podivných okolností odložila. Mimochodem, představenstvu Czechomaltu tehdy zasedal například Jaroslav Faltýnek, budoucí šéf poslaneckého klubu ANO a šedá eminence Andreje Babiše. A i Czechomalt šel záhy do konkurzu a vyhlásil úpadek. Z jeho majetku prodala konkurzní správkyně většinu závodu zemědělského zásobování a nákupu, nakonec skupině Agrofert. Čímž Babiš získal obrovské logistické a zásobovací zázemí, zemědělské sklady pro krmiva, hnojiva a sklizeň. Nesplacené úvěry po Profertě a Czechomaltu ČSOB přihlásila jako pohledávky do konkurzu a převedla do státní české konsolidační agentury. Proferta byla zlikvidována s dluhem 467 milionů a Czechomalt Group s dluhem 1,86 miliardy, které nikdy nemusel Babiš díky těmto šachům zaplatit. Novým majoritním vlastníkem Lovochemie tedy byla Agrobohemie s více než 90% podílem. V té jednu půlku vlastnil Babišův Agrofert, druhou státem vlastněný Unipetrol. Pro Andreje Babiše se díky tomuto těsnému spojení se státem stala Agrobohemie cestou k ovládnutí významné části celého chemického průmyslu v Česku. Babiš touto šachovou partii ovládl obchod s hnojivy a logistické a skladovací zázemí a dostal se tak na úplný začátek procesu výroby potravin a získal účinný nástroj, který mohl vyvíjet další tlak na zemědělce, kteří trpěli chronickým nedostatkem hotovosti. Tomu umožnilo jejich pole a celé agropodniky postupně ovládat a zapojovat do svého vznikajícího potravinářsko-chemického konglomerátu. Navíc bylo jasné, že Babišovým vrcholným cílem se stane samotný Unipetrol, který mu překážel v další expanzi. Nejen jako významný dodavatel čpavku do Lovochemie, ale i jako poloviční spolumajitel Agrobohemie, která držela akcie klíčového lovosického gigantu. O tom všem si ale povíme v dalším dílu. Přátelé, díky za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň na like, odběr a zvoneček. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa.